pokud se týká policie. Jakože zdravím, nemáte někoho na poblíž Kolbenova na první objekt 5 zádu, pátý úst, který se tam někdo dost natvrdo pere. To je poslední úst. Sedám. Prosím tě, z Kolbenovy vyjela souprava, metra v poslední voze nějaká prý velká rvačka. 18 rozumí. Ještě číslo soupravy. Prosím tě, teď vystoupili na nástupišti na Vysočanský. Napadou se na nástupišti, vystoupili soupravy. Rozumíme. Jeď. Běžte od sebe! Záchranku, ať zavolaj. Druhou ruku. Čau. Dobrý. Teď je bude volaná. Teď nám jí volá dozorčí. Tak, ukažte mi tu. Dobrý, vydržte, jo? Jdu. Uklidíme se, vydržíme, jo? Nebojte se, hlavně se nevybejte. Ale máte u sebe někdo lékárničku? Máte nějakou lékárničku u sebe? Dobrý. Máte u sebe, no? Řeknu kolegy, aby přivezla. Prohlídeme, aby jsi taky zraněnej. Dobrý. Tak, sedni si. Všechno v pořádku. Tak, nějaký doklad máš u sebe? Nějaký zranění? Všechno v pořádku. Pusu otevřít. Otevři pusu. No, nemá nic. To si kozda jazyku. Nějaký zranění na sobě? Máte na sobě nějaký zranění? Ne, všechno v pořádku. Já mám tady manželku. Já mám děti 4 měsíce. Jo. Dobrý, no tak buďte. Sanitka je zavolaná, že? Sanitka je zavolaná, poškozený. Když jsme přišli, tak údajně měl začít fight už ve vagónu. Tady to je, no, útočník. Tak, nějaký doklady máš? Spolnýma. A kde máš doklady? Spolnýma. Telefonu máš pasport? Telefonu máš svoje doklady vyfocený. A pobyt tady máš? Dejka. Hej, vnímáš? Jo. Je dobré, je dobré. Budete jenom se vidět. Asi prav to, když to budeme pumpovat, kdyby něco. Pape, pět rám. Pape. Ty mu to potom. Hele, už začínal nějak se zaškutávat. Kluci, vydejte vlak někdo. V klidu. Dobrý. Dobrý, v klidu, dejte. Pomalu, v klidu. Kluci, co to sledovali na kamerách, no. Od nás metráci, tak že prý dostal šíleně na hlavu. No já, šíleně, no prý brutálně, no. No prý všechny na kamerách. Na Kolbence to začalo ve vagónu a tady vystoupili a to je celý zachycený na kameře. Jo. A prý jakoby nějak... No jakoby... vůbec ne, pro místní jakoby. No určitě, no. Hele, a to je tvůj mobil ten vedle? Když si říkáš, že tam máš vyfocený pás, tak to najdi tu fotku. Já dám všechno, já... Tak dělej. Pardon, já všechno dám. Všechno. Ukaž tu fotku. Všechny doklady, všechno. No? No tak dávej, šup, ale nemáme čas, jo? Hej, čau. Teďka akorát se představil, přichod se vydá. Teďka uklad. Kde je gasky? Jo? Gasky? Ale prosím tě, vy si to teda budete brát? No, se budeme brát, no, myslím. No, normálně. Tak Adam 21.40, se vždycky pamatuje, že byl předanej. 21.40, že byl předanej. Mimo ta pouta. Metra 18. Ukončení toho omezení je ve 21.40. Plus sejmutý pouta a sedáno a osoba, ten pachatel sedán PČR. No, my teďka tady končíme a jedeme na barák na vstavu úřeďák a ještě jenom ten zraněný byl odvezený záchrankou 141 na chirurgii.
Ano, já ti rozumím, odpojďte.